Jsme bratři Vaničci ze Švije.cz a jsme experti na skákání přes švihadlo a chtěli bychom vám ukázat, jak se správně rozcvičovat. A jelikož nejsme úplní odborníci na rozcvičky, tak jsme si zde pozvali speciálního hosta, experta v oboru, kondičního kouče Honzu Musila. Zajímalo nás, abychom lidem mohli ukázat, jak se rozcvičovat přímo pro skákání přes švihadlo, tak jestli by si k tomu něco mohl říct. Ty jsi strašně dobře řekl, že rozcvička je důležitá, že vy tomu teď přikládáte velkou váhu. Já většinou lidi jako mladí nebo sportovci, nebo když nad tím moc nepřemýšlí, tak se úplně nerozcvičují, nebo ví, že se mají nějak zahřát, takže si udělají nějaký základ, nějakou svoji klasiku, takovou tuhle. Ale je důležité si uvědomit, že ta rozcvička je vlastně součástí tréninku, je důležité už během té rozcvičky být jakoby přítomný a ta rozcvička vám vlastně prodlužuje vlastně tu vaši kariéru nebo ten váš sport. Já jestli můžu říct, tak pro mě ta rozcvička je, že když ji udělám ji správně, věnuju ji, dejme tomu 20 až 30 minut, tak já se na tom tréninku potom cítím jak úplný boss. A fakt se cítím stokrát lepší prostě při tom cvičení, při skákání, při čemkoliv. Prostě když to zaktivuju, když se zmobilizuju, když prostě udělám to fakt posílně, tak se cítím brutálně. Mně to přijde taky jako takový správný rituál, prostě, který by měl předcházet každému tréninku. A fakt jako my jsme chtěli ukázat, že i během té rozcvičky fakt jako spálíš nějaké kalorie, že to není prostě jenom a jakože ano tady tohle, ale může to být tak i takové, že to je kdyby samotný trénink. Je to tak vlastně. Jo. A tím vlastně my, jak jsme to dávali dokupy s Honzou, tak si možná někteří řeknete, že to je jako dlouhé, nebo že to je zbytečně náročné, ale náročné to není. Možná to zabere trošku víc času. Pro úplné začátečníky to může být prostě kompletně celý trénink. Já myslím, že jste to dobře zhrnuli. Já bych teda řekl, že opravdu doporučuji si tu rozcvičku zažít, udělat si z toho svoji rutinu. Je to něco, co vám fakt pomůže dlouhodobě, budete se cítit skvěle, budete předcházet zranění a to je vlastně to, co je nejdůležitější, prostě, abyste mohli ten svůj sport nebo to skákání dělat každý den, až do konce života třeba. Ale jestli se nerozcvičuješ, tak prostě nejsi švihák. OK, Hanzi, teď nám prosím tě řekni něco stručně o tom, jak ta rozcvička bude vypadat, jaká bude její struktura. V prvním a druhém bloku se vás budeme snažit naučit najít si neutrální páteř a naučit se dýchat. Potom budeme pokračovat zahřátím těla, nějakou aktivitou, která vás zaře. Potom se hned konvrneme na válec nebo na míček, kde vyrolujeme svaly, které budeme potřebovat a důležité svaly. Potom se vrhneme na nějaké mobilizační cviky, které nám budou rozvíjet rozsah kloubů, váš rozsah vlastně pohybu, taky se tam mobilita je prostě rozsah kloubů, to jak se umíte dobře hýbat s vaším tělem, takže tam prostě rozhýbeme zase všechno důležité, protáhneme to, co potřebujeme protáhnout před skákáním a v poslední fázi už se vrhneme na takovou aktivační část, která bude opravdu jenom o tom, aby se naladili už na ten trénink a byli 100% připraveni do něho letět. Myslím, že něco tahle část bude. Nech se překvapit, Tome. Díky, Honzo. Takže tohle je první část rozcvičky. Je to taková příprava pohybová. Vlastně chceme vás naučit, jak si najít vaši neutrální páteř. Je takové strašně noble slovo možná, ale v podstatě chceme najít nastavení těla, které bude efektivní a bezpečné pro cvičení a hlavně skákání. Takže pojďme si teď ukázat nějaké dvě špatné extrémy držení těla. Tome, pojď nám ukázat, tak přesně tak, borca, co je prostě pokrčené, podsazená pánev, jo, když si nevěří, není vůbec sebevědomý. Tady hodně věcí špatně, když budete takhle cvičit nebo skákat, tak dříve nebo později vás bude. Já znám i takové borce, co si věří a chodí. Jo, to taky možné. Každopádně za chvíli začne už něco bolet a když budu skákat, tak určitě. Ten druhý extrém může být takzvaná poloha kačera Donalda, takže všichni známe určitě. Zadek ven, hrudník ven, jo, tohle je tak.
ani nevím, jak bych to popsal, každopádně tohle taky určitě není dobře, takže pojďme si teď ukázat, tak jak by měl Tomáš stát. Tohle je úplně v pohodě, ramena jsou vzadu zasazené, žebra nevylízají ven, břicho je lehce aktivní, pánev je neutrální, takže není ani nakloněná dopředu, ani nakloněná dozadu. A pojďme si teď ukázat jeden jednoduchý cvik, u kterého si vlastně uvědomíte, my se chceme tady opravdu snažit o uvědomění, to, co je špatně, a pak si najdete to, co by mělo být zhruba dobře. Takže tohle pojď na čtyři, na všechny čtyři. Tak, je to úplně jednoduché. Vy tady budete mít ruky pod ramenama, tak jak to má Tom, kolena pod kyčlama. A teď vám budu chtít, aby Tom dělal v podstatě kočko psa. Takže bude dělat hrb nahoru co největší a bude dělat takovou kočku dolů. Nebo protažení, jak se pes protahuje. Takže to bude třeba pětkrát a bude se v každé té pozice snažit uvědomit. Tohle asi není dobře, tohle asi taky není dobře. Kdybych dělal nějakou aktivitu, nebude mi to příjemné. Takže bude pětkrát nahoru dolů, pro nás to tady bude teď stačit. A teď si tomu bude se snažit najít svůj neutrál. Co tady bude teď chtít? Není tu příliš velká prohlubeň, takže vy budete chtít trošku žebra stáhnout dovnitř, jo? Nechcete, aby vám vylizali, to břicho je opět lehce aktivní, kyčle jsou v rovině, tady je jedna taková pěkná rovina. Kdybychom si měli říct nějakou metaforu, tak vlastně Tom, kdyby střílel ze zadku, tak bude střílet tam do té zdi, která je přímo za ním, nebude střílet do země ani do stropu. Tady v tomhle úvodním bloku, do kterého patří teda nastavení páteře nebo držení těla, které jsme si už projeli, patří taky úplné základy dýchání. A o čem tady chceme mluvit, nebo chci mluvit, je to uvědomit si dýchání do hrudníku versus dýchání do břicha, takzvané brániční dýchání. My bychom chtěli v nejlepším případě naučit se a co nejčastěji vlastně do břicha dýchat, protože když jakoby cvičíme nebo skáčeme, tak ho chceme mít aktivní a je potřeba se tam nadechnout, aby svaly mohly fungovat na 100% a efektivně. A taky to dýchání do břicha nebo brániční dýchání má nespočet benefitů do normálního života, jako je třeba meditace a podobně. Takže pojďme si ukázat tady tenhle ten jednoduchý cvik nebo takový drill, ve kterém Tom se naučí poznat rozdíl v tom, kdy dýchá do hrudníku a kdy dýchá do břicha. Takže Tom si dá tady jednu ruku na břicho, druhou ruku si dá na hrudník a teď mám chtít nádechy, hluboké nádechy a s tím hlubokým nádechem, aby se ti zvedl hrudník. Jo? Takhle bude dýchat vlastně většina lidí. Tak výdech, je to hluboký nádech, opravdu se zvedá tady tahle ta ruka hodně. Tak, tady těch nádechů můžete projít třeba pět, tak abyste si opravdu uvědomili, že se vám zvedá hrudník a dýcháte tady do té horní části vlastně hrudní páteře. Teď to úplně vyměníme a Tom začne dýchat do břicha tak, aby se tady ta ruka, která se před chvílí zvedala, vůbec nezvedala a naopak se zvedala jenom ta ruka, co bude položena na břichu. Tak, super. Super. Nádech, s hlubokým nádechem chcete vytlačovat tu břišní stěnu ven, takže břicho se zvedá, vůbec se toho nebojte. Pro lepší vizualizaci ještě radíme, a na tady to jsem si vzal svoje pracovní papuče, ale můžete použít i jakýkoliv buty. Ty na sebe nedám. Pohodě. Takže Tom si dá tady jednu botu na břicho, druhou botu na hrudník a opět se bude snažit dýchat tak, aby se zvedla jenom. Ano. Spodní? Přesně, budeme chtít tu spodní, jo? Takže tady ta cukru se nezvedá a zvedá se jenom. Přesně, ta bota. Nebo ta cukle, co je na břichu. Super, a to by bylo úplně všechno. Chceme si jenom uvědomit, jak se správně dýchá a naučit se dýchat do břicha až úplně dolů. Tak, potom, co jste si prošli takovým základním blokem, kde jste se naučili dýchat, naučili jste se, jak máte mít nastavený držení těla nebo vaši páteř, tak se pojďme teď konečně trošku zařadit. Takže my víme, že třeba nemusíte mít moc místa, že nejste někde venku, že to děláte například doma, tady tenhle ten nějaký trénink na tu cvičku, co vám tady doporučujeme, takže začínáme teď jenom jednoduchým cvikem. Je to stacionární běh, takže běh na místě. Budeme se snažit o trošku atletický vzor, takže vždycky půjdeme do kříže, levá noha, pravá ruka a tady k tomuhle půjdeme si to udělat třeba minutu až dvě, ti lepší klidně minutu až tři, ale začneme běhat jakoby na místě. Tak. Marek poběží, zvedá vždycky kolena, přesně tak, kolena jdou nahoru, odráží se ze špiček, dopadá na špičky a následně se dotkne i pata. Je to takový pěkný běh, nic rychlého, nic zbrklého.
pěkné dýchání, ruky fungují, nohy fungují. Takže 1 až 3 minuty za nás doporučujeme. Potom, co jste se začali zahřívat běháním na místě, stacionárním běháním, 1 až 3 minuty, přejdeme, jelikož vás chceme připravit na skákání, na takové lehké poskoky, které nemají žádný dopad vlastně na vaše klouby, nejsou to žádné velké výskoky, budou to jenom lehké odrazy vlastně z vašich špiček, kde už vás připravujeme celé chodidlo a tady tu oblast na skupčečné švihání. Takže Marek začne. Přesně tak, dá si ruce bok a půjde lehké poskoky, velice lehké poskoky. Dýchá, pořád dýchá, nádech, výdech, drží si správné nastavení těla. A tady těm poskokům můžeme to jít například v předpisu 3x 20 až 30 sekund. Tohle by mělo asi stačit. Tak, teď uděláme chůzi v takzvané plantární flexi. Není to nic složitého, znamená to v podstatě, že chodíte po svých špičkách. Marek bude chtít chodit opravdu co nejvíce po špičkách, až v podstatě skoro po palci, po poklopu toho palce a vytahovat se svojí hlavou co nejvyšší nahoru, jako by se chtěl dotknout stropu. Takže tady opět doporučujeme udělat třeba 2x, 3x 10 metrů, tady to může být jedna rovinka, u vás doma to může být například projít se přes obývák 2x, 3x. Takže Marek půjde co nejvíc na špičky, vidíte, že aktivuje lítka, snaží se být rovný, není pokrčený a jenom půjde. Furt bojuje s tím, že se snaží být co nejvíc vyšponovaný a co nejvíc na špičkách. Co nejvíce na špičkách, ano. Opravdu po tom kloubu toho palce dýchá. Takže 2 základní cvičení, chůze po 4. Jsou to cvičení, u kterých zaktivujeme, zahřejeme tělo. Opravdu máme hodně muziky za málo peněz. Takže Marek teď půjde na 4. Tak představte si stejnou polohu, při které jste si nastavovali páteř, ruky pod ramenama, kolena pod kyčlema. Tak teďko, Marek půjde vzadu na špičky a zvedne kolena na země. Tak, aby byly kolena těsně na zemi, určitě nemějte hodně nahoře, tady tohle je špatně a určitě nechoďte po kolenu. Takže, zvedneme kolena lehce na zem, tady držíme žebra dovnitř, nejsme ani prohlí dovnitř, takhle, prostě Marku klidně, takhle nějak, anebo naopak nebudeme mít nějaký hrb. Takže chceme opravdu mít tady neutrál, kdyby jsem tady dal Markovi tyčku, tak se mu to pěkně položí. Takže teďko Mára půjde kontralaterálně, což znamená do kříže, pomalinku dopředu. Půjde levá ruka, pravá noha. Levá noha, pravá ruka. Tak a tady půjdeme opravdu pomalu a celou dobu držíme a bojujeme, aby jsme si udrželi náš neutrál. Tak Marku, můžeš klidně zastavit, doporučujeme tady klidně 3x, zhruba třeba 5 metrů, opravdu budeš chodit jakoby pomalu, protože opravdu tady u toho se zahřeje, že je to těžký cvik relativně, když se dělá správně a co je tady důležité, kvalita je více než kvantita. Takže snažíme se to dělat správně a dobře a ucítíte to určitě. Tak, teď budeme pokračovat v naší sérii chůzí po 4. Druhým cvikem tady bude laterální chůze, což znamená chůze do boku. Takže Marek bude opět na 4, ale vytočí se tak, aby mohl jít vlastně do boku. Takže opět zvedne kolena vzadu na špičkách, kolena lehce na zemi a teď začne jít do boku. Tak. Opět. Pomalinku, nic rychlého, je to všechno zastabilizované, ramena, střed těla, nikde se neprohýbá Marek. Samozřejmě dýchá u toho a stačí stop, opět tady to samé, zhruba 3x 5 metrů, snažíme se udělat kvalitu provedení. Tak, teď se dostáváme k důležité části rozcvičky, všechny části jsou důležité, ale pojďme se teď opravdu tady zaměřit na automasáž, vyrolování, vymasírování vlastně našich svalů. Takže začneme od zhora, nebudeme z toho dělat nic složitého, Marek si půjde na zem. Budete potřebovat masážní válec. Takže, budeme teď, už jsme to v jednom videu vysvětlovali, nicméně pojďme se podívat znova. Marku, já tě jenom bych natočil asi takhle, ať si bokem. Začínáme tedy, jak jsme říkali, po zvrchu a budeme teď rolovat všechno tady to, co je nahoře, takže vlastně vaši hrudní páteř, záda. Tak, Marek si nastaví ten válec tak, aby nebyl
ani nahoře, ani moc dole a určitě se zkuste vyhnout tady bederce dole. Jo, takže půjdeme od zhora, zhruba těsně na bederku a zpátky. A jdeme tak na tady tomhle cviku trávíme, jako na každém jiném, co vám tady ukážeme, aspoň 10 sekund, ale lépe, více je lépe. Marek určitě bude dýchat tady u tohohle. Tak, super, dobrý. Přejdeme teď na jíždě, na váš zadek, který vlastně je v podstatě největším svalem v těle a je strašně důležitý i uskakání, protože se musí aktivně zapojovat, aby stabilizovalo koleno, takže chceme jakoby vyrolovat a později ho budeme i aktivovat. Takže Marek si sedne tak, že pokrčí jednu nohu a ta noha, která je pokrčená, tak vlastně sedí na tom rolleru a teď kolem sedací kosti bude pěkně kroužit tam a zpátky. Opět je to minimálně 10 sekund, pokud tady najdete nějaký bod, který vás bude bolet, tak na něm strávte trošku více času a prodýchejte si to. Jo, urolování je strašně důležité, hluboké dýchání. Tak tohle... Já jenom, jestli můžu říct ještě, pro mě je tady tohle cvičení na ten zadek celkem náročné na stabilitu, že se tam moc neudržím, tak já si někdy dělám jenom to, že se prostě opřu takhle o obě nohy, jenom se vyrotuju na jednu stranu a dělám to stejné, jenom s tím, že jsem na obou nohách a mám větší stabilitu a není to pro mě tak náročné. Ale a jak časově, jakoby, protože já vím, že v tom minulém videu si říkal, že se má rolovat ne tak rychle, nebo jak to třeba dělal teďka Mára, že máš strávit jako delší čas na tom svalu, je to tak? Přesně tak, je to v podstatě masáž, takže cokoliv jakoby moc rychlého úplně nebude fungovat a my chceme ty svaly jakoby pěkně se k ním dostat a vlastně rozbít to co je může jakoby držet studnými. Takže pomalej je lépe a tak jak už jsem tady zmiňoval, pokud tam něco bolí, tak tam vydrž trošku déle, zatlač si na to ještě trošku víc, aplikuj trošku více tlaku a prodýchej si to klidně. Takže tady to je opravdu hodně i o pocitu a to, co vás bude třeba trápit, tak tam klidně strávte daleko víc času. A samozřejmě vždycky chceme vyrolovat ten sval, takže pokud nemáte stabilitu, můžeme tady ještě rolovat tak, jak navrhuje například Marek. Tak teď přejdeme na hamstringy. Tak hamstringy budeme chtít válet jenom v podstatě z oblasti nad kolenem až z oblasti podjíždě, takže Marek se zvedne na rukách a půjde jenom tam a zpátky. Může klidně trošku zpomalit, opět zhluboka dýchat. Čím tvrdší role, tím v podstatě lepší, měli byste se propracovávat. Švihé role je úplně ideální tvrdost pro tady tohleto rolování. Ještě se podívejte, jak rolují jakoby všechny strany toho stehna, z boku, prostě zevnitř. Snažím se všechny ty svaly, co tam jsou, úplně perfektně promasírovat. Tak, přesně tak. Hledejte si různé úhly a snažte se ten sval prostě promasírovat ze všech stran. Tady tohle bude trojnásobně platit u lítka, kdy vlastně budeme chtít ho vyrolovat střední část, vnitřní i vnější. A tady tohle opravdu tady klidně strávte trošku více času, protože to je důležitý sval, který budete potřebovat při skákání a který vyvolá. Mimochodem, my jsme včera skákali asi 3 hodiny, tak jsem dneska rozbitý jak prase, takže... Takže se ti to bude hodit. Takže mi se to hodí a určitě to procítím dobře. Super, takže Marek začne tady někde na achilovce a půjde až nahoru. Vnitřní strana. Střední strana. A trošku i vnější. Opět, kdyby tě něco bolelo, tak můžeš se zastavit. Třeba například tady někde uprostřed tě bolí úpon. Necháš tady trošku víc času, kroužíš jenom tam a zpátky v takovém malém rozsahu a prodýcháváš to zhluboka. Tak, super. Teď se dostaneme opět k důležitému svalu, který hraje velkou roli při skákání. Je to vlastně tady tibialis, přední, anterior. Často může někoho bolet, běžce, šviháky, lidi, co prostě dělají něco, přičem se hodněkrát dotýkají země, něco skokového, běžeckého a tak dále. Takže my budeme chtít opravdu si opět vzít roller, který je úplně ideální na začátek nebo na úvodní jakoby masáž tady tohohle svalu a vlastně si jako Marek tady bude muset jít na čtyři, tak a bude se snažit tuhle vnější stranu opravdu prorolovat. Určitě to cítí dost celkem. Většina z nás to bude mít takhle.
Teo, opět tu strávíme dostatek času, minimum 10 sekund, ale opravdu doporučujeme daleko více prodýchávat. Tak a tohle, tím teďkom už budeme za... Já chci říct ještě takovou vsuvku k tady tomu, strašně moc lidí nám píše, co s tím, když je bolí holeně, je to způsobeno tím, že skáčete strašně moc nebo máte špatnou techniku. Pokud už se tady ty bolesti dostaví, tak přestaňte skákat a věnujte se právě rolování, odpočinku, dejte tomu pauzu, prostě neskákejte, nepřeháněte to, rolujte, potom ukážeme ještě nějaké další cviky na holeň, tak se potom podívejte. Můžeme tak. Tak, posledním cvikem, kterým zakončíme tady tohleto rolování, není úplně rolování, ale je to skvělý cvik, který dělá prostě všem dobře a je to otvírání hrudní páteře, které využijete po dlouhém dní sezení nebo stání. Takže Marek bude na čtyři, umístí svoje dlaně přesně takhle v neutrální poloze na válec a bude se nadechnout hluboka a s výdechem se vyrole povolací dopředu a pěkně otevře hrudník. Tak a zase bude zpátky, nadechne se hluboka a výdechne do rozsadu. O, opravdu tady otvíráme hrudník. Tak, super. Tak, tohle by bylo vše s rolování na válci. Pojďme se teď podívat na tři cviky, kterýma pokoříme ještě tady tu masáž, kterým budeme potřebovat nějaký míček. Takže po masáži nebo rolování na válci přejdeme teď na míčky. Máme dva základní typy, nebo vaše možnosti můžou být buď to tenisák obyčejný, který má asi každý doma, a nebo tady tenhle ten lakrosový míček, je to speciální míček takový, který je hodně tvrdý, ale není to. Okay. A tenisák zase? Tvrdší, že jo? Tak ty už si... Nemáte golfovky? Nebo baseballovky? Co se týče těch míčků, tak čím tvrdší, tím samozřejmě lepší, ale pojďme se k tomu propracovat, takže klidně můžete začínat na tenisáku přes lakrosový míček až ke golfovému třeba, který je fakt jakoby prplo. Takže teď máme pro vás tři základní rolovací cviky s míčkem na spodní část vlastně nohy, která je strašně důležitá při skákání, hodně lidí s tím má problémy, bolí je okostice, bolí je svaly jakoby uholeně, takže tady tímhle bychom tomu mohli jakoby předcházet. Pojďme se teda na to rychle podívat. Jedním z úplných základů, jak můžete vidět tady, že jsem poprosil Toma, jestli by si nesundal boty. A já jsem zkrátce jich přijal. A samozřejmě nejlepší bylo, kdyby Tom ani neměl ponožky, ale pro tady tu demonstraci to bude stačit. Já jsem stydlivý jako celkem. Já to respektuju a prostě nebudeme tě tady tlačit do něčeho, co nechceš. Ne, každopádně my doporučujeme samozřejmě tady celou tu cvičku dělat nejlépe třeba bez bod, klidně bez ponožek, tak až jste takzvaně barefoot, bez ničeho, protože potřebujeme chodidlo aktivovat. Je to důležitá součást těla, na které se pohybujete celý den, takže pojďme jí věnovat trošku péče. Základním míčkováním nebo takovým rolováním s míčkem bude rolování plosky a není to nic jednoduššího, než je, že si umístíte míček na zem, tenisák nebo tady tenhle ten míček a budete sami rolovat celou plosku té nohy. Můžete aplikovat tlak podle sebe, pokud to bude moc jednoduché, tak se na ten míček více na něj přenesete váhu, pokud vás to bude bolet hodně, tak tam dáte váhy méně. Jo, ploska určitě strašně důležité zahřát, vyrolovat, protože to je opravdu něco, co vám pak diktuje celou kvalitu toho tréninku. Já si myslím, musím říct jenom pocit, je to extrémně příjemné pro mě. Já taky jsme z bráchu tady skákali včera fakt 3 hodiny a když dělám tohle, je to jak kdyby mi někdo masíroval nohy. Je prostě skvělá věc, jako znáte z Pulp Fiction asi. Ne, fakt. Je to extrémně příjemné, takže ten, kdo to nedělá, tak je prostě hlupák. Jako. Je to tak, já to můžu jenom potrhnout, ale je to přesně to, co jakoby, ani hodně sportovců, jakoby, z profesionálních sportovců přehlíží. Přitom jakoby, ta noha je něco, na čem se opravdu pohybujeme celý den, potřebujeme i v jakémkoliv sportu a z té nohy nám jakoby, jde strašně moc signálu nahoru do mozku a do svalu. Takže opravdu zaktivovat to posledním dní, kdy jste třeba v botech, je absolutní základ. Pojďme teď vymíčkovat, Tome, pojď si klidně už asi sednout. Takzvaně vymíčkujeme nebo vyrobujeme míčkem tibialis, tady tenhle ten přední sval, který vede kolem kosti, kolem okostice. A teď tady Tom opět bude si sám rolovat míčkem
podél kosti. Tady tenhle ten sval. A jako zase pro mě jako lehce to cítím, ale je to fakt takové jako, že úplně lehká masáž. Asi kdybych si o to opřel, tak bych to cítil dost, že? Už. Přesně tak to je. Jo, zaprvé začněte prostě takhle rukou, aplikujte tlak, jaký potřebujete. Pokud to bude málo, tak byste si mohli ten míček umístit na zem a rolovat se na něm taky. Protože čím menší je ta plocha, tak tím hlubší je ta masáž. Například. Dělám to dobře? Můžeš to dělat přesně takhle, anebo například už pak můžeš jít tomu více na 4, aby si měl větší váhu nad tím. Takhle? Jo, buď takhle, že najednou dokáže to aplikovat daleko větší váhu jo, na ten míček. Cítím dost, no. A je to jako taky příjemný. Jo, takže vždycky my radíme, začněte s menším tlakem a čím jakoby zkušenější jste, čím častěji to děláte, tím můžete aplikovat více, což znamená, že pak budete používat váhu vlastně u těla. A můžu teoreticky vlastně i asi i takhle? Určitě, pokud nemáte samozřejmě míček, ani tenisák, ani nic, tak můžete svým vlastním palcem si takhle promasírovávat, když ucítíte nějaký struhlý bod nebo vás to bude bolet, strávte tam opět nějaký čas na to. Tohle by bylo druhý cvik, který je opravdu důležitý s míčkem, a tím třetím bude, že my budeme chtít tady vyrolovat lýtko. Je to takový sval, který je vlastně pod tady těma dvouma hlavama toho velkého lýtkového svalu. Je to tady, ten sval se jmenuje soleus a on vlastně je spojený s achilovkou a my ho budeme chtít takhle vyrolovat v této oblasti. Aha, někdy. Hodně cítím. Jo, je to vlastně oblast přesně nad achilovkou. A tady budeme chtít opět strávit nějaký čas, dejte si to vlastní váhou. Je to nahoru dolů, můžete potom přesunout míček trošku výše ještě. Tady. Takže když mě to bolí, tak bych tomu měl věnovat čas. Přesně tak. V podstatě ten zdravý sval jakoby by vás neměl vůbec bolet. Jasně, takže bolest je odpověď. Bolest je odpověď na to, že byste to měli dělat, je to nějaké přetížení, je to nějaká přílišná aktivace toho svalu, takže tady tohleto masáží dokážete ten sval hodně uvolnit. S tím pádem vám to pak může pomoct i v bolestech, které jsou více nahoru, protože všechno je vlastně spojeno spolu. Pokud tady je něco přetížené, tak to bude nejspíš ovlivňovat něco dále, takže už tady těma základama si můžete dost pomoct vlastně do normálního života, odstranit různé bolesti. Ale furt se tady bavíme o tom, že se připravujeme na skákání přes švihadlo. Takže tady ten sval, který se jmenuje soleus, tak je hodně namáhaný při. Jako za mě a za bráchu určitě, jako tím, že skáčeme víc, tak tady tohle jsou jako nejbolestivější svaly jako při skákání. A fakt já už to cítím hlavně u tady toho míčku, takže bych to měl dělat určitě víc a prostě věnovat pozornost. A i bylo teďka super, že jsi mi ukázal tady ten sval, protože já většinou teda dělám, jako když už tak teda tibi a ze spoda, ale tady soleus, tomu jsem se teda nevěnoval, ale jako hodně citlivý pro mě. Takže potom, co jsme si projeli celou masáž s válcem a s míčkem, tak přecházíme na mobilizaci, nicméně tady tu mobilizaci začneme třema základníma statickýma strečema nebo protaženíma na spodní část nohy, konkrétně to bude tibialis, tady ten přední sval, a pak to bude dvojhlavý sval lýtkový a soleus, jo? To je postranní sval lýtkový. Takže pojďme na ten tibialis, který je hodně důležité protáhnout a často bolí. Tome, ty půjdeš na 4. Přesně tak, ty si dáš nohy k sobě a teďko my nepůjdeme jenom na 4 teda, ale tom si sedne trošku na paty tady. Tohle je úplně takový ten základ, který byste měli jakoby ovládnout. Tady už možná někoho bude vepředu opravdu tady to lýtko tahat. Netahá Tome? Netahá stejna. Tome tahá stejna. Takže druhý, po tom, co je tady tohle pro vás v pohodě, nebo vás ta tibie prostě netahá, tak Tome půjdeme jenom na jednu nohu, takže tu druhou si můžeš vystrčit takhle ven. Tak, přesně takhle. A teďko tady si Tom trošku půjde se jako natáhnout takhle dozadu. A pokud to ještě nebude dostatečně tahat, tak se bude snažit aktivně ještě zvedat koleno, takže tak a být opravdu na tom mátu. Tohle je opravdu nepříjemné už. Opravdu nepříjemné, takže pokud tohle je moc těžké, tak tomu zpátky položí koleno a jenom protahuje ten sval vlastní váhu. Nezvedá aktivně koleno. Každopádně, pokud je to moc lehký, tak aktivně zvedáme koleno. Tohle by vám mělo zatím stačit jakoby rozcvičení před skákáním. Pojďme se teď podívat na protažení
na lítko, takže půjdeme ke stěně, to je nejlepší, stěnu najdete asi všude, kde budete. Chytrý. Chytrý. Takže Tom dá jednu nohu dopředu, tak, druhou nohu dá trošku více dozadu, udělá takový, takový rozdělaný postoj a teď přesně bude držet celé chodidlo na zemi, hlavně tady na té zadní noze a bude se snažit jenom mít váhu dopředu. Pata je furt na zemi a tady protahujeme teď tady na ten dvojhlavý sval. Tady cítím dost. Tady, který Tomáš cítí, jak říká, prodýchávejte to určitě. I u toho tibialisu, i tady u toho dvojhlavého, aspoň třeba 15-20 sekund v tom stretchi vydržet, prodýchat si to. Tak teď Tom povolí na chvíli, půjde v podstatě do stejné pozice, ale může jít trošku blíže k tomu, k té zdi. A budeme pracovat opět na té zadní noze, akorát tentokrát už propneme koleno, ale pokrčíme více dopředu, ale zároveň budeme tlačit patu dolů. A pokud tohle budete dělat dobře, takže propínáme koleno dopředu, může ještě snížit těžiště trošku. Tak, tak by měl začít cítit tady tenhle ten sval, který je vlastně pod dvojhlavým. Tady, po případě tady, dole. To jsem začal cítit, jakmile jsem snížil to těžiště, tak... Přesně tak. Protože by opravdu tady, aby jsme správně protáhli tady tenhle ten šikmý sval, neboli soleus, tak potřebujeme snížit těžiště, potřebujeme pokrčit to koleno, což neuděláte, když budete... Ale trošku se cítím, že jsem v divné pozici. Jsi hodně v divné pozici, Tome. Na chvíli jsem se cítil taky divně teda. Znáš ty pozici? Teď už se přesouváme na opravdovou mobilizaci, takže začneme základním cvikem, který se dělá na čtyřech, je to takové klimbání, otvírání kyčlí, takže přejdeme na to, máte pojď na čtyři, kolena budou trošku více od sebe, vzadu půjdeš na špičky, takže to znamená, že se opřeš o své nohy, takhle, tady budeme držet tu neutrální páteř, kterou jsme se naučili, takže trošku výše takhle, rovné ty záda pěkně a Marek bude se nadechnout a s výdechem bude dozadu se spustit, bude zpátky nahoru, nádech a dolů s výdechem, zpátky nahoru, nádech a dolů s výdechem. Snažíte se po každé jít trošku níže, do většího rozsahu, doporučujeme 8 opakování. Tak. Supermanku, teď přejdeme na další základní cvik, nejlépe zůstane opět na zemi. A teď si lehneš na záda, přesně tak. Opět nastavíš si neutrál, trošku přilepíš záda k zemi, pokrčené nohy. Matku dáš si takhle ruky vedle sebe, kdyby se vzdával a půjdeme. Cenzor. A teď půjdeš, Marku, ty se půjdeš nadechnout a s výdechem vytlačíš ruky nahoru, budeš se snažit mít co nejblíž u země a zároveň zatlačíš žebra dovnitř. Zpátky. Nádech hluboký a s hlubokým výdechem nahoru. Jo? Některým z vás se může stávat to, že nebudete mít zatím tak dobrou mobilitu, pojď dolů, Marku, ale budete mít ty ruky třeba více nad zemi. Prostě je nedáte dolů. Takže klidně to dělejte tady v tomhle rozsahu, výdech, tam kam vás to pustí. Časem byste se měli dostat tak, že budete mít ruky úplně na zemi. Furt držíme tady aktivní břicho, takže nebudeme podvádět tím, že bychom otevřeli tady hrudník a nechali žebra nahoře a tím pádem měli možnost přilepit ramena na zem. Furt se snažíme mít tady neutrál. Tak, opět doporučujeme opět 8 opakování s hlubokým výdechem. Pomalá opakování s hlubokým výdechem. Tak, super. Teď se postavíme, Marku. A začneme takzvanými kontrolovanými kloubními rotacemi, což jsou úplné základy, perfektní dělat třeba například každý den, když jste začátečníci. Takže pojďme na to, začneme od zhora, půjdeme od krku. Marek se postaví tak, že bude mít ruky vedle sebe, bude relativně zpevněný, nic hrozného, ale nebude ani mi tu nějak viset. Teď začneme krkem. Marek bude tak, že bude chtít jít krkem dolů, do předklonu. Tady z tohohle předklonu se Marek vytočí, podívám se na mě a tady z tohohle vyklopí hlavu ven a teď může jenom zádem až se dostane zase úplně dolů do prostřed, takhle dá hlavu nahoru zpátky do neutrálu, půjdeme na druhou stranu opět dolů, Marek se podívá do boku, teď hlavu vyklopí za uchem a jde zádem, co největší kruh se snaží dělat. Tady aspoň 3 opakování, pomalé, uvědomělé, na každou stranu. Vyklopit a zádem, jo? Nezapomínejme na krk, je to důležitá součást.
Tak, přecházíme teď na ramena. Takže tady Marek si bude používat zatím jenom jednu ruku, půjdeme vždycky jenom na jednu stranu, kdy dá dlaň k sobě a půjde teď rukou přes tělo, takže se dostane do tady té vrchní pozice, kde má biceps vedle ucha. Teď za maličkem vytočí ven celou ruku a bude pokračovat do zádu, až skončí v takové poloze. Tohle je důležité, skončí tady v této pozici. Tak, kdy má vytočenou ruku dovnitř a půjde zpátky do zádu a otvírá ruku, otvírá, až ji dostane zase nahoru do plné flexe a jde přes tělo zpátky dolů. Opět tři na každou stranu. Teď uděláme základní ještě rotace v lopatkách, nesmíme zapomenout, takže Marek si dá ruky vedle sebe, dá si je tak, že pokud má tady takový šef, nemá zrovna, ale kdyby to budete mít, tak abyste měli prostřední prst na tom švu, ty ruky budou furt přilepené na stehnech a teď Marek bude dělat kruhy v ramenech pomocí lopatek, to znamená, že bude ramena co nejvíc nahoru, obě dvě, co nejvíc dopředu, co nejvíc dolů a co nejvíc dozadu. Tak, jo, bude se snažit tady být furt zpevněný, tak, a půjde jenom v lopatkách, takže jdeme nahoru, dopředu a dozadu. To špatně. No to je jenom takhle, jakože jenom fakt v těch ramenách, jakože to není nic tady, ale tady tyhle ty ramena. Přesně tak. Děláme kruhy a tady doporučujeme 5 dozadu, 5 dopředu. Tak, super. Přejdeme na hodní páteř, kterou musíme taky vyrotovat trošku. Opět po celodenní sezení nebo nějakékoliv aktivitě pracovní se tohle bude hodit. Takže Marek se tady obejme takhle a bude ten pohyb vlastně hodně podobný tomu, co si dělal s krkem. Takže půjdeš do předklonu, dolů, teď se vytočíš celým tělem. Pardon. Tak. Tady jsme jenom zapomněli ještě trošku na něco, takže půjdeme znova. Marek nahoru, malinko dolů. Teď se vytočí ven. A tady z tohohle vytočení se překlopí a ujde zádem, co největší kruh. Na obličeji můžete poznat, že to opravdu není moc jednoduché. Takže půjdeme ještě jednou dolů do předklonu, vytočit se ven, podívat se, vyklopit a zádem, co největší kruh. Doporučujeme 3 kvalitní opakování na každou stranu. Tak, dobrý, Marko, přejdeme teďkom. Díky, Maro. Dobrá práce. Tak přejdeme teď na spodek těla, začneme kyčlema, takže Marku, pojď se postavit tady nejlépe vedle zdi, protože budeme potřebovat nějakou oporu, takže tak tady se postav bokem ke zdi, tak tady se chytni třeba tady tohle parapetu nebo čehokoliv, co můžete využít a budeme pracovat vnější nohou, teď pojedeme celou rotaci v kyčli, to znamená, že dáš nohu nahoru do plné flexe, tady tohle většinou nestačí, to je málo, Maro, zkusit víc, přesně tak, my chceme jít do plného rozsahu. Takže špička k sobě, tady ta plná flexe, půjdeme otevřít nohu do rotace vnější. Teďko důležitá část, kdy Mára půjde do vnitřní rotace, takže takhle vyrotuje a zvedne tady chodidlo a tady z téhleté rotace půjde už dozadu, do plného zakopnutí, půjde dolů, srovná nohu a půjde i zpátky. Takže zakopneme opět nohu. Takhle a začneme ji otvírat, ale furt jsme ve vnitřní rotaci, když jsme tady nahoře dostatečně, tak otevřeme, půjdeme do neutrálu a opět dolů. Opět doporučujeme 3 na každou stranu, nejlépe se něčeho chytněte, snažte se celou dobu být zpevnění, zpevněné břicho, opravdu tak, aby se pohybovalo, nebo ten pohyb vycházel jenom z kyčelního obvodu. 3 na každou stranu, pořád zpevnění. Tak, super. Teď už přejdeme jenom na koleno a kotník. Takže Marek si sedne na zem. Tak, chytne si jak zapasník nohu, takhle je zapáčí. A pojď si spíš sednout, Marku, do toho. Takhle, super. Tady budeme chtít. Půjdeme rozsahy, celé rozsahy, které jsou v koleni. Takže je to vnitřní a vnější rotace vlastně v TB, tady v té holní kotky. Je to špička u sebe a jde noha dovnitř a nebo ven. A teď budeme chtít ještě flexi a extenzi, takže propínáme v kolenu, takže půjdeme například, začneme rotace dovnitř a teď propneme celou nohu a zpátky dolů.
rotace ven, propneme celou nohu a zpátky dolů. Můžeme to nakombinovat dovnitř, propneme, vytočíme ven a zpátky dolů. Hrajte si s tím, jak budete potřebovat. Tady v této pozici dále můžeme přejít i na kotník. Takže takhle, Marek nám ukázal ještě tady ty rotace v rámci kolenek. A co se týče kotníku, tak děláme jenom plné kruhy. Co největší kruh se snažíme obepisovat a jdeme na jednu stranu a na druhou. Takže tady na kolenu vám doporučuji si s tím hrát, je to tak třeba 5x až 8x propnout tu nohu, jít dovnitřku, do ven. Co se týče kotníku, tak jdeme tak 6x na každou stranu, plný, pomalý rozsah, opisujeme kruh. Finální části do cvičky bude takzvaná aktivace nebo potenciace. Nezabijeme do detailů, chceme se tady jenom připravit na trénink, aktivovat centrální nervovou soustavu, nabudit se prostě. Takže první cvik budou poskoky z noh, takzvané pogoskoky, při kterých se snažíte ve výskoku přitahovat špičku k sobě a ty skoky jsou takové reaktivní, relativně rychle, jak kdyby si byl na pružinách. Jo, Marko? Takže 3x 10 až 15, jedeme. Na 80%, relativně intenzivně, ale není to úplně stovka. Tak, teď půjdeme pár výskoků, doporučil bych 3x 6 až 8, budou to takové výskoky z dynamické pozice, takže Marek si dá bez ruk hlavně, tak aby jsme produkovali sílu jenom nohama, takže Marek půjde takhle do podřepu, dozadu, bacha přesně tak, bacha na kolena dovnitř, chceme držet furt neutral, takže takhle a půjde nadechnout a vyskočit co nejvíc. A znovu, nádech a hop! Nádech dolů, zastavit a hop. Nádech dolů, zastavit a hop. Ještě nádech dolů, zastavit. Hop. Tak, super. Takže já bych chtěl všem poděkovat za sledování tady tohoto videa, je to opravdu pro lidi, co se snaží nebo chcou dozvědět co nejvíce o tréninku, zajímá je proč, zajímá je jak dopodrobna, to jsme se snažili pokrýt, snažili se... Dopodrobna, to máš pravdu. Že je Maro? Dopodrobna. Mistr kecánek. Snažili jsme se to udělat co nejkratší, ale bohužel to nejde, tady sportci, protože nemají žádné znalosti, tak to nemůžou vědět prostě. Tady promluvil pan perfekcionista prostě a musí to být tip-top, ale jako my uznáváme a tohle video je věnované opravdu těm disciplinovaným jedincům, které zajímají informace, disciplína, rozcvička a jak jsme říkali, nejsi prostě švihák, pokud se nerozcvičuješ.